Chodí medvěd v lednu po lese, naštvaný jako pedo všeho a říká, jsem si to kafe v září neměl dávat. No náš David si kafe nedal a tady chrní místo medvěda. Davide, vstávej, další video. Davide, co budeme dneska dělat? Tak když máš už v ruce toho medvěda, tak toho medvěda. Tak uděláme medvěda, nějakou malou verzi. Medvěda dáme, Davida vzbudíme. Dejme, vstávej. Vstávej a cvič. Balunkář.cz, Tomáš Okurek. Takže jdeme na medvěda. Chceš modrého nebo hnědého? Modrého. Budíš. Dneska nafoukneme medvěda na standardní 4 pumpruňky. To znamená, že nám, když nafouknete medvěda jakoukoliv pumpičkou, zbyde vám 8 prstů. Potřebujeme, abys bylo 8 prstů. Já mám modrého, jo, nemám. Jak udělat medvěda? Jdeme na to. Chytneme balónek do levé ruky a omotáme čuvák medvěda. Tentokrát to nemusí být velké, řekněme nějaká 3 cm bublinka. Já to mám na 4 prsty. Máš to na 4, já jsem řekl 3 cm, myslel jsem 3 prstů. Levou rukou chytneme obě strany a umotáme malou bublinku. Celý problém a trik v tom medvídkovi je, že teďka za sebou budeme muset umotat sérii bublinek. Kdo to neumí udělat sérii bublinek, ideální asi. Dory. Ne, a určitě, to znamená video s pudlíkem, video s mečem je taky velmi dobré na to. Jo. Každopádně, uděláme jednu malou bublinu. Nesmíme zapomenout, vždycky budeme motat na stejnou stranu. Já motám ze zásady k sobě, kdo motá od sebe, bude motat od sebe. Všechno máte právě v videu s mečem nebo s Dory. A s Dory ne. S Dory jsme to sice trénovali, ale je lepší se podívat na základy s obyčejným pejskem nebo právě s mečem. Tak, takže máme čuvák, máme bublinku. To bude naše bublinka ke krku. Teďka uděláme tvář medvěda, to znamená nějaká 2,5 prstu. Taková? Ano. A pokračujeme dál. To máme tvář, takže budeme potřebovat ucho. Malou dvouprstovou bublinku. Takovou? Ano, možná ještě menší. Je. To úško musí tmrnit. Ano, super. Čelo. Takže nějaká středně velká bublinka, řekněme něco jako tvář, možná o kousek menší než tvář. To je velká. Menší než tvář. Tak, super, to jde. Další ucho, takže malou bublinku. Měla by být zhruba stejně velká jako první ucho. Ano. A ještě jednu tvář, takže srovnání s touhle bublinkou. Nějaký 2,5 prstu, 2-3 prsty. A teď to všechno zamotáme dohromady. A to na místě za druhou bublinou. To znamená čumák, bublina a za ní to spojíme a dáme dohromady. Počkej chviličku, mě se to tady rozmotalo. Vládneš? Musíš motat tím koncem. Musíš motat koncem, jinak si to začne rozmotávat i dál. Tak. Musíš motat takhle koncem. Pokud se rozmotá začátek, dá se to opravit. Tak, na místě za tou druhou bublinou, za druhou bublinou, spojíme. To nevadí, tak to nech rozpojené, domotáš to potom. A tady to zatoč dohromady. Super, a uděláš to malou bublinu a čumák zpátky. To je ono. Tak. Ten čumák teď provlečeme tou hlavou. Takže. Jsme dělali u meče hlavně. Ku příkladu. Taky jsme rolovali u pudlíka. Provlečeme. Zbyde nám takováhle hlavička. A teď... Se dívá na vod. To je v pořádku. Ty jsi zbytečně vepředu. Tak. Tohle máš dobře. A teď, abychom to tam zafixovali všechno. Tak uši vytáhneme dvěma prsty. Tak dívejte, dáme tam ukazováček. Vytáhneme ucho a zakroutíme ho. Vytvoříme super uši.
dáš tam. Ještě jednou ukážu. Dáme ukazováček pod ucho, zatáhneme za ucho, vytáhneme ho ven a silou zavážeme. Zamotáme, super, až tu druhou stranu. Takže ukazováčky pod tím, vytáhni a zamotej. To je ono. Mám to. Paráda. Můžeš ukázat taky, že se ti podařilo. Máme hlavu. No a teďka už je to velmi jednoduché. Uděláme malé tělo. Řekněme nějaký 4-4,5 prsty. Ano. Uděláme ještě jednu stejně velkou bublinu. A zamotáme je do sebe. To znamená, ohneme a jako nohy pejska zamotáme do sebe. Tak jsem ospalej, tak mi to moc nejde. Asi spotřeboval kafe. Tak. Jako ten medvídek. Umotáme nožičku. Ještě jednu nožičku, to znamená bublinky, které jsou nějaké 3 prsty. Přetáhneme je dole přes tělíčko. A nebo víš co? Ne. Uděláme to, ne? Uděláme ještě další 2 bublinky, takže uděláme celkově 4 bublinky. 4 stejně velké zhruba bublinky. Ale to nevadí, zbytek je v pořádku, že ti byl. Jestli se ti rozmotalo, začni v tom místě znovu, potřebuješ 4 bubliny stejně velké. Tak, máme. A teď je jenom převlečeme přes spodek tělíčka a vrátíme zpátky pod hlavičku. Takže máme tělo, bublinky přes ně převlečeme, vrátíme pod hlavičku a zbytkem balónku pod hlavičkou zamotáme. Zbylý balónek prostě ustřihneme. Nebo jestli umíte utrhnout balónek, můžete ho utrhnout tak. A zamotáme do tělička. Vznikne nám malý roztomilý medvídek. Co pak máš? Máš to dobře a teďka je potřeba, když máš ty 4 bublinky, tak je přetáhnout dál, až takhle. A tady tím zbytkem to zamotej kolem hlavy, ještě mi to zamotej do těla třeba. To už je dobrý. To už ti bude držet, všechno si to srovnej. Já už tu mám rovnou udělané oči. Ne, žádné podvádění s očičkama. Očičkama musím hezky namalovat. A protože jako obvykle jsem zapomněl fixy. Dave, tady máš medvídky. Divadlo. Já jdu pro fixy, ty máš na starost divadlo. Byl jednou jeden hnědý medvěd, co šel k lesu. V lese potkal modrého medvěda, co plakal. Zeptal se ho. Medvídku, proč pláčeš? A on řekl, protože jsem modrý a všichni medvědi jsou hnědí nebo bílí. A medvěd řekl, to nevadí, každý je podle toho, jaké má srdce. A on řekl, já mám plakavé srdce. Jo, tak, ještě jedna. Já jsem se původně bál, že to bude rasistická pohádka. Bože, pak se ukázalo, že je to krásná pohádka, protože náš Dave má úžasné a velké srdce. A rozhodně má kreativní myšlení. Tak, kde budeme malovat oči? Na nos. Ne, to bylo divný, proč bys maloval oči na nos? Na uši. Takže logicky, když se Dave zeptáte, kam namalovat oči, tak je to buď na nos, nebo na uši. Co takhle namalovat sem? Tyjo, to mě nemáte. Takže tady takhle nad nos. Namalujeme očička, u takhle malého nebudeme přehánět nic. Stačí úplně obyčejná malá očička.
Mňau. Vždyť jsi medvěd, ale je kočička. Máš hotovo? Ty máš lepší oči jak já? To je nespravedlivé. Dneska to nebude nějaký blázen. Lidé, bděte a mějte se krásně a balonkově. Ahoj, Tomáš Okurek, balonkář.cz. Ahoj. A jako vždy, nezapomeňte dávat lajky, odběry, komentáře, všechno dáte tady dole v popisku videa. Určitě se na to mrkněte a děkujeme.